asi většina lidí ví, co je to lanýž. Méně ale už bude lidí, kteří tuto luxusní, vynikající, velmi drahou, ale zároveň velmi vyhledávanou kulinářskou pochoutku ochutnali. To, co ale opravdu už ví jen málo kdo, je, že lanýže se vyskytují i na našem území, a to včetně jednoho unikátního a u nás dosti ceněného druhu lanýže burgundského. Kde přesně se dá takový lanýž u nás najít, to už ví naštěstí opravdu jen pár vyvolených. A kdo to je? Badatelé z Mikrobiologického ústavu Akademie věd, kteří lanýže jako mykorýzní houbu žijící v symbioze s kořeny rostlin studují. Jsme nejdřív museli vymyslet metodu, jak zjistit, jestli se ten lanýž někde vyskytuje, jestli vůbec se někde vyskytuje. A to nám nějaký čas zabralo, ale dostali jsme velmi spolehlivou metodu, takže teď jsme schopni opravdu říct, když přijdeme na nějaké místo a odebereme vzorky, tak aniž bychom museli sebrat plodnice nebo museli najít plodnice, tak můžeme říct, že tam lanýž opravdu je. Metoda českých badatelů pro vyhledávání lanýžů je unikátní především proto, že je oproti dosud existujícím postupům dosti přesná. Mikrobiologové se ale nezabývají jen hledáním lanýžů u nás. Rádi by svůj výzkum dotáhli až do praktického využití, a to do cíleného pěstování lanýžů na našem území. Lanýže se běžně pěstují na hostitelských stromech, jako je dub, habr nebo líska, a pro svůj růst potřebují neutrální nebo mírně zásaditou půdu, teplo a vodu. Samozřejmě, že se ve světě používají k očkování stromků, těch hostitelských rostlin, se používají takové docela agresivní rasy, které se rychle vyvinou, rychle rozvinou a začnou rychle plodit. Ale nemusí mít vždy třeba kvalitní ty plodnice, nebo se nemusí vyvíjet ve správných místech, ve správnou dobu. A my na našem území máme unikátní vlastně rasy té houby, které třeba některé se vyznačují tím, že vystupují až nad povrch země, takže jsou vidět. Mají krásné takzvané ty organoleptické vlastnosti, to znamená voní krásně. A prostě znalci tvrdí, že je dobře chutnají a tak. Takže by se nám mohlo stát, že když si sem zatáhneme, zavlečeme nějakou cizí rasu, takže bychom si mohli poškodit domácí populace těchto našich vlastně unikátních genotypů. A tomu bychom se rádi vyhnuli. Na výzkumech lanýžů spolupracují čeští mikrobiologové s odborníky ze Slovenska. Společně tak experimentují s očkováním stromků a sledují, jak se lanýži vůbec vyvíjí. Kde na našem území se lanýži vyskytují, vám ale neprozradíme. Nevíme to a je to dobře. Lanýž je totiž v České republice přísně chráněný organismus, se kterým je možné nakládat pouze pro výzkumné účely. Přesto ale už i u nás existují nezákonní sběrači, kteří badatelům jejich lokality vykrádají a tím tak ohrožují jejich práci i úsilí přivést tuto unikátní pochoutku na český trh.